Scéně jako z akčního filmu přihlížely desítky obyvatel Teplic. Na Rušné ulici v centru města policie zmařila únos obchodníka s drogami. Samotné policisty ale nakonec překvapilo to, kdo za celou akcí stojí. Nám se podařilo získat exkluzivní záběry. Drogový díler právě uzavírá obchod. Z přijíždějící dodávky vyskakují maskovaní muži a unáší ho. Naštěstí okolo projíždí policejní hlídka a zasahuje. Policajti vytáhli zbraně, vystřelili. Až je přinutili zastavit. Ano, to opravdu z akčního filmu. A ono to opravdu z filmu bylo. Natáčeli ho místní středoškoláci. My jsme chtěli vlastně natočit recesi na únos a byla to poslední scéna. V drsnou realitu se film proměnil až ve chvíli, kdy policie, s níž scénář nepočítal, vytahuje zbraně. Měli jsme docela všichni strach. Studenti si neuvědomili, že mohli ohrozit své životy a také životy přihlížejících občanů. Akční scénou studentského filmu se teď bude zabývat přestupková komise městského úřadu a studenty zřejmě čeká pokuta. Na dokončení filmu už prý nemají chuť. Z Teplic pro televizi Prima Kateřina Táborská.